tady je to kouzelné místo. Tady máte mikrofon, který se tváří sice přátelsky, ale je to pěkná potvora, protože bere úplně všechno. Když přijde nový člověk do dabingu, tak poznám hned z prvních vět a z první té drobné komunikace, jestli bude schopný být jednu větu nadabovat. Hodina, minuta, sekunda, setina sekundy. My se řídíme pouze těma prostředníma číslicema. Ve scénáři je postava, sekunda, kdy začíná mluvit, a text, který je přesně upravený, abyste nebyl dlouhej, krátkej, všechno jsou tam pauzy. Super zvířátka jsou něco originálního, něco, co tady sice v komiksech to bylo, ale ve filmu jsme to ještě neměli možnost vidět a je hrozně příjemný sledovat, že ten svět a ty lidi musí zachránit super zvířata a ne super hrdinové, kteří samozřejmě tady budou v tomhle filmu trošku odsunuti na druhou kolej, přestože tady jsou. Cítím se velice nervózně. Jsem takový rozklepaný, určitě budu mluvit velice rychle, což se asi bude hodit pro danou postavu. Musíme si to, jo? Tak vám to Lukáš teďkom pustí. O, ty nebožáčku, myslel jsi, že to dostaneš první? Uslyšíte nás, naše povely z režie. My máme ty kouzelní skříňky, co tam jsou v režii, ty dokážou cokoliv. Natáhnout větu, smrsknout větu, vyměnit písmenko, cokoliv, jo. Takže ta technika dneska je úplně paráda. No, tak to jsou zvědavý. To bylo takový hození do vody, teďkom bych řekl. O, ty nebožáčku, myslel jsi, že to dostaneš první? Aby to nebylo jako u prvňáčka. Ano, ne, jo, myslíš si, že to dostaneš první? Nahoru, dolů, jo, prostě různě to varírovat. To mě toto zajímavý potom pro toho diváka. Jasně. Že to plácnutí tak trvá, i když jsme oba tak rychlí, co? Jo, to je zajímavý. Nejtěžší bylo se zbavit mého brněnského přízvuku, protože já mluvím jako dlaždič. Já mýval geparda, ale sežral mýho domácího a roztrhal mi gauč. Mýval. Ale myslím, že se to podařilo docela eliminovat a že ve výsledku to nebude znít špatně, aspoň doufám. Má samozřejmě ty chyby, co mají mladí, že neumí jako moc doslovovat, vyslovovat. Když si s ním dá člověk práci, tak z toho je velmi použitelný materiál, který jako je fajn pro ten film a myslím, že to obohatí. I těch několik vět je fakt docela záhul. Takže z mojí perspektivy veliká úcta všem, kdo takhle pracují jako dabéři. Je to šílený proces a přál bych si, aby si to každý mohl vyzkoušet, protože to opravdu dělat každý nemůže. Jo, to je všechno? Má rychlý. Co pak to tu je? Pískací brus a bon. Doufám, že na to máš práva, jinak mě začnou týct nervy.